Vítejte u dalšího YouTube videa z FIFA prostředí. Hlásí se vám Kony a tento týden vám ukážu predikce na Marquee Matchups. To znamená, budeme společně investovat. Pokud chcete, můžete se přijat, pokud ne, můžete se jenom inspirovat, vybrat si některé zápasy. Jestli jste viděli stream, tak se nebojte, dneska vám toho dodám ještě víc, protože nebudu predikovat pouze 6 zápasů, ale bude jich hned 8. Budu projíždět jednotlivý hráče, do kterých jsem investoval, společně tak, jak budu říkat ty zápasy. A jak říkám, je to už na vás, zdali budete investovat jenom do některých nebo do všech, já jsem investoval do všech, uvidíme, co z toho trefíme, začínáme. Manchester City proti Liverpoolu, tenhle je zajímavý match, který nás čeká, já jsem investoval do těchto karet. Claudio Bravo do tisícovky si myslím, že je úplně ideální, to stejný Milner, je trošičku hype okolo těch hráčů z Premier League tuhle chvíli, takže budete mít docela problém, ale když už někoho snipnete, tak to bude pravděpodobně třeba tady Mignole, který se dá docela dobře koupit. No a z tohohle zápasu ještě můžete zkusit snipovat Origiho, ale jak říkám, na tisícovku do toho nechoďte a do tisícovky se budete muset hodně, ale hodně snažit. To je z toho zápasu všechno. Zápas číslo 2, Real Sociedad proti Bilbao. Takže pojďme tedy skrze hráče Bilba třeba začít. Začínáme Mikel Rico, to jsou všechno přílozy, které zase musíte dávat do 500, nejlépe za 300 pade, když budete hodně trpěliví. Další je Unai López. Juanmi. Samozřejmě ty kraje můžete klidně i dráž zkusit. Iturraspe. Moja. No a já tady držím ještě Demarco, se kterého jsem peknul a doufám, že pokud vyjde tohle SBčko, tak jeho cena půjde nahoru, ale k investici ho teda úplně extra nedoporučuji. Pojďme do německé ligy. Bayern proti Mönchengladbachu. Tam jsou ty investice, musím říct, poněkud obtížnější, ale určitě, když si zase dáte práci, tak určitě zjistíte, že Sandro Wagner se dá koupit po těch 500. A hráči Gladbachu, ti jsou celkově hodně levní, já mám tady hned dvakrát Oscara Venta. A Sankare se dá dobře koupit. Vent ještě jednou, teda toho už jsme říkali. A ještě je tady Strobl. Vím, že ho mám taky dokonce dvakrát. Takže minimálně z toho týmu Gladbachu sežente spousta hráčů. Zkuste si ji snipnout aspoň jednoho z Bayernu, uvidíte, jak budete úspěšní. Ruská liga, a možná pro vás nečekaný tip, ale derby městské podle mě by mohlo být oceněno jako zajímavý zápas. CSKA Moskva proti Lokomotiv Moskva. Jak můžete vidět, tak tady mám Šeninkova, zase hned dvakrát. Mirančuk, ten se dá taky krásně koupit. Gierme. Krychověk, zase za minimální příhozy doporučuju 350 až 400 tyhle si hráči. Další zápas, Paříž proti Olympiku Lyon. Zkuste snipnout Areolu třeba. Diaru. Samozřejmě ti hráči z Paříže se celkově pohybují docela vysoko. Nebo je tady Kenny Tete třeba z Olympiku Lyon. Chese se dá docela hezky koupit. Nkunku. No ještě tuším, že tady máme jedno z Lyonu, dokonce dva. Je to Kornet a Ferry, který z nějakého důvodu teče hodně s cenou nahoru, takže úplně nedoporučuji do něho třeba spát 700. Držte se při zemi s tímhle s tím hráčem. Další tip, velmi zajímavý tip, si myslím. Je AEK Athény proti Olympiakosu. Tady jsme dokonce začali jedním stříbrným hráčem, který ho doporučím. A to je Barkas, golman AEKu. Potom tady mám třeba Christodopoulose. Chirginského. Mantalose. Tady těch investic můžete udělat hodně. Livaja.
na čo třeba? A další zápas, který jsme ještě tady neříkali, je Cerezo Osaka proti Gamba Osace. Tam se vyloženě vyžívejte ve stříbrných hráčích, klidně můžete zkusit i nějakýho bronzovýho. Já jsem koupil tady Osmara, Kuratu, Maruhashiho a Nagaishiho. Takže myslím, že mám zastoupený oba týmy a že to bohatě stačí. No a poslední zápas, který vám doporučím, je Bordeaux proti Nantes. Tam se taky dá docela hezky investovat. Je tady Gabriel Vosky a Lucas Evangelista. Sankare. Sala, ten jde velice dobře koupit. Klidně ho snajpnete i za 350, když se budete trošičku snažit. Ještě jsme přeskočili tady Brianda, jasně, Brianda je ještě důležitý klub. No a tím si myslím, že jsme zhrnuli, když se tak na to koukám, všech těch 8 zápasů, a ještě nakonec všechny zopakuju, abyste je měli hezky pohromadě. Liverpool proti Manchester City, Real Sociedad proti Atletiku Bilbao, Bayern proti Mönchengladbachu, CSKA Moskva proti Lokomotiv Moskva, AEK Athény proti Olympiakosu, Paříž proti Olympiku Lyon, Cerezo Osaka proti Gamba Osace a Bordeaux proti Nantes. Kamarádi, jestli se vám video líbí, tak tady dejte lajky a jestli vás napadnou nějaký jiný zápas, o kterých jsem na tenhle týden nemluvil a chtěli byste naší komunitě pomoct, určitě mi napište tadyhle dolů pod video do komentářů, který zápas si myslíte, že by mohl být v těch MMKách tento týden. No a jestli chcete další videa, tak sledujte, odebírejte a lajkujte. Já se budu těšit třeba zase za týden, zase u Fify.